Hele, v tomhletom videu možná budou spoilery. Chci to říct takhle hezky na začátek, abyste věděli, do čeho jdete a potom mi třeba něco nevyčítali. Nebo, já nevím, mi třeba za to nechtěli useknout hlavu, zamáčknout oči nebo mě třeba předhodit psům. Game of Thrones. Asi není žádným tajemstvím, že já jsem obrovským fanouškem celého tohoto seriálu. Na HBO teďkom běžej poslední díly a já hltám naprosto každou epizodu. A myslím si, že podobně jako já, to má i spoustu z vás. Jasně, chápu, najde se i spoustu lidí, který tenhle ten seriál nezajímá, nebaví nebo prostě neviděli jedinou epizodu. Je mi to jasný, svět je plný unikátních sněžnej vloček, ale přes tohle to všechno nedá se upřít, že Game of Thrones je prostě fenoménem dnešní doby. Mluví za to sledovanost, mluví za to rozpočet, kdy jedna epizoda aktuálně běžící osmý série má rozpočet 15 milionů dolarů, ale přesto, že je to naprosto skvělý seriál s naprosto obrovským rozpočtem, stávají se v něm chyby. Hej, tvořej na tom lidi a chybovat je prostě lidský. Ale některý diváky to prostě štve. A já tomu naprosto rozumím. Game of Thrones to prostě není Noc na Karlštejně a její pověstní cyklisti. Lidi od tohoto fantasy seriálu mají prostě obrovské očekávání a tak se děje to, že každý z posledních epizod bylo něco vyčítáno. Jednou to byla epizoda jenom o tom, že se tam všichni vítali a potkávali, další epizoda zase byla o tom, že se tam všichni loučili, další epizoda zase byla moc tmavá, v další epizodě se zase objevil... Ale to bych předbíhal. Předbíhal bych proto, protože do dnešního videa jsem si pro vás připravil best 5 chyb v seriálu Game of Thrones. Tak jdeme na to. Baratheonův kabel. Když tahle ta postava umírala u stromu, tak z nohavice jí koukal kabel. Jasný, chápu, vzhledem k tomu, co všechno se v Game of Thrones ukazuje, asi by nebylo špatný teďkon upřesnit, o jaký kabel se jedná. Jedná se o tenhle ten, jo? Vy prasáci. Faktem je, že tahle ta nabíječka zase až tak moc v seriálu vidět není. Výsledná scéna se potom v postprodukci hodně stmavovala a tak se kabel s cihličkou hezky schoval ve tmě. A pokud divák neví, že na záběru má něco takovýhleho hledat, s největší pravděpodobností to nenajde. Ale ono to tam je. Nejlíp je to potom vidět na fotkách z natáčení. Ale důvod, proč se nabíječka objevovala v brnění, není mi to úplně jasný. Možná si Stannis chtěl streamovat svoji smrt na Facebook. Netuším, ale jedno je jasný. Tahle ta věc do Game of Thrones prostě nepatří. Kerímek ze Starbucksu. Jo, tohle je ta kauza, o který jste pravděpodobně všichni slyšeli, protože minulý týden toho byly plný sociální sítě. Když lidi ve čtvrtý epizodě osmý série slavili vítězství nad Night Kingem, tak na této oslavě se před Daenerys na stole v jednom záběru objevil papírový kerímek s plastovým víkem. Lidi si toho pochopitelně všimli a začali si z toho dělat strandu. Například ta velká noční bitva, která byla v předchozí epizodě, byla ve výsledku tak moc stmavená, aby na všech záběrech byly vidět všechny ty poházený kelímky ze Starbucksu. Že se jedná o chybu, potvrdil i samotný tvůrci, kdy na svém twitterovém účtu potvrdili, že se jednalo o chybu, že Daenerys si neobjednala kávu, ale bylinný čaj. Jo. Další zajímavostí je to, že ačkoliv to všichni prezentovali, že se jedná o kelímek ze Starbucksu, tak to nebyl kelímek ze Starbucksu. Byl to prostě kelímek z nějaký jiný kavárny. Což ovšem nevadilo a díky týhletí chybě v seriálu Starbucks zdarma získal reklamu, kterou experti vyčíslili na 2,3 miliardy dolarů. Aniž by Starbucks cokoliv udělal, aniž by Starbucks do něčeho vrazil peníze. Virální reklama za 2,3 miliardy dolarů. Wow. Nicméně, stejně jako v případu filmu Noc na Karlštejně byli cyklisti ze seriálu při digitalizaci vyretušováni, tak v případě Game of Thrones tenhle ten kelímek v této epizodě už nenajdete. Takže pojďme všichni společně teď na pár chvil uctít tento legendární kelímek. A teďkon tady mám něco pro všechny hnidopichy a šťourali. Určitě si vzpomínáte na zlatou korunu z první série. Problém u této scény je ale takovej, že to zlato pravděpodobně by nebylo rozpuštěný. Zlato se totiž rozpouští při teplotě něco málo přes 1000 stupňů Celsia. Ohýnek, na kterým se zlato rozpouští, může mít teplotu tak 700 až 1200 stupňů Celsia, pokud by se udělal fakt jakože silnej. Ale asi takhle. Zlato by se buď to vůbec nerozpustilo, nebo by se minimálně nerozpustilo takhle rychle. Takže buď to se jedná o chybu v seriálu, anebo to zlato nebylo úplně zlato a byla to nějaká levná bižutérie. Ale znovu opakuju, pokud s
tímhletím máte problém, tak jste totální hnídopichové. Protože ano, chápu vás, tenhle ten seriál je totiž kromě téhletý scény totálně postavený na realističnosti. Běžně mi totiž tady nad studiem lítají draci nebo probouzím se z mrtvých. Jo. Tyrionova cela. Určitě si vzpomínáte na takovou tu šíleně psychověznici, do který byl zavřený Tyrion. No a v téhletý cele bylo takový jedno kouzelný okno. Říkám kouzelný, protože tohleto okno cestuje prostorem. Jednou je totiž tady, potom tady, pak pro jistotu jsou doceli dvě okna a na dalším záběru potom zjistíte, že nad Tyrionovou celou se nachází ještě další cela, takže logicky by tam žádný okno být nemělo, nebo by minimálně nemělo propouštět světlo. Chápu, že tvůrci tu celu nějakým způsobem potřebovali nasvítit nebo odůvodnit, proč tý celé je tolik světla, ale sakra, tohle nedává smysl. No a na první místo musím umístit chybu úplně snad nejlepší epizodě z celého seriálu Bitva bastardů. A tahle ta chyba se přímo týká Jona Snowa, který se rozhodl vyjet na záchranu vstříc nepřátelům se svým kvalitním vybavením. Jo, sledujte jeho meč. Hele, nejsem úplně odborníkem na fantasy bitvy a na středověký zbraně, ale myslím si, že tímhletím gumovým mečem by nikoho moc nezranil. Tenhle ten meč se fakt do bitvy nehodí. Tenhle ten bych maximálně použil při nějakých jako drsnějších, vášnivějších... No... Jako tohleto je fakt do očí bíjící a je hrozná škoda, že zrovna takováhle chyba se objevuje v tak úžasný epizodě. Tak jo, tohle to bylo best 5 chyb v seriálu Game of Thrones. Na závěr tohleto videa bych měl asi hodit nějakou dlouhosáhlou řeč, ale HBO dneska v noci odvysílalo předposlední epizodu celého tohletoho seriálu a já ji asi potřebuju vidět. Takže na závěr by mě už asi jenom zajímalo, jak si myslíte, že Game of Thrones podle vás skončí? Která postava podle vás nakonec usedne na železný trůn? Já jsem měl favorita, ale ten před pár epizodama tak nějak jako vypadnul ze hry. Jo, jednalo se o tohle toho ledovýho cápka. Já tady nejsem člověk, který by jako běžně fandil záporákům, ale v tomhletom případě by se mi ten scénář strašně líbil. On představoval hrozbu, která pod velkou část seriálu byla dost podceňována, protože lidi mezi tím řešili nějaký svoje malicherný spory. Nevím, jestli slovo malicherný je úplně jako nejideálnější, ale prostě to totálně podceňovali. No a tak by se mi hrozně líbila ta myšlenka, že by prostě noční král přišel a v posledních epizodách by postupně všechny tyhle postavy prostě drtil, až by nakonec sám usednul na ten železný trůn. Hej, to by bylo super a mělo by to i docela hustou myšlenku. No, napište mi vaše teorie dolů do komentářů. Já se s váma pro tuhle tu chvíli loučím, mějte se a uvidíme se brzy u dalšího videa. Čau.